Oni se umí chovat i muži v té hale? Oni museli bučet. A několik mužů tam se mnou chodilo, dělalo se ze mě prdel do obličeje a přišli si strašně vtipní. A někteří reálně mi tam začali natáčet, že jsem se tam s nima reálně málem. Hej, co to děláš? Narazil jsi na video, kdy se ti pouze ukáže zrcadlo sebereflexe. Koukni na sebe, máš tolik času, aby si mohl koukat na takovéhle věci na internetu? Já si myslím, nemáš. Měl bys dělat mnohem důležitější věci, než koukat na tohle. Seber se a jdi dělat něco užitečnějšího. Něco, co tě bude bavit a dá ti do života nějaké ty zážitky, na které budeš moci vzpomínat. Takže šup, utíkej a běž dělat něco, co tě opravdu baví. Tady na tomhle kanále najdeš jenom motivaci a cestu k lepší budoucnosti. Takže nezapomeň odebírat. Čau.